Vás tu vítám znova. Ještě jsem vám chtěl ukázat ohledně toho emulátoru na Amigu, protože mám Note 2 s pérem, že jsem přišel na takovou anomálii. V té hře, jak jsem říkal, pustíme si ten emulátor. Já už tady mám naloudovaný Cannon Fodder 2. To je skvělá hra s vojáky. A jelikož Note 2 má pero, a vlastně, když to pero vyndám, tak na něm je takový tlačítko. A když to tlačítko zmáčknu, tak v té hře, já naloudujem si tu hru, já ji mám to už teda spuštěnou, jenom dám tady rezumí. Vidíte, že ta hra se opravdu ovládá prstem a je tam i ten kurzor myši vidět. Jo, takhle se opravdu hraje. A vlastně to vojáky ovládáte tak, že pohybujete tou myškou, oni jdou za tou šipkou, když na to poklepete, a vlastně to pero u toho Note 2, když zmáčknete, to znamená, že přepne na střelbu a budete střílet, což se mi hrozně moc líbí. Je to taková strašná anomálie, na kterou jsem přišel. Normálně si to jde namapovat i na tlačítko. Je to teda RL. Je to přes prostě RML. RMB, tlačítko, Rick Mouse Bulletin je pravý tlačítko na myši. Musíme počkat, až ta hra vlastně tady vždycky skočí to, že můžete pokračovat, ono to chvíli trvá, až to načte, ten level. Vlastně to pravý tlačítko na myši se jmenuje Rick Mouse Bulletin, RMB. A to na tom peru signalizuje to zmáčknuté tlačítko. To pero samozřejmě vidět nemůžete. To vidím jenom já. Vy můžete vidět jenom tu myšku. A jenom to, jak se to samo bude přepínat a jak budu střílet. Ono se to samozřejmě tím perem ovládá dost nešikovně. Musíte to pero držet ve vzduchu. Protože když na to tápnete s tím tlačítkem, tak vám to udělá screen obrazovky. Což samozřejmě nechceme. Takhle se teda chodí tou myškou, vždycky určíte směr a pak střílíte tím perem. Mně se to hrozně moc líbí. Nikdy jsem takovou hru neviděl ani pro Android, natož emulovanou. A hrozně hrát tohle hraju a baví mě to. Blbě se s tím míří, ale ne zas tak špatně, aby se to nedalo hrát. Vzhledem k tomu, že ty vojáci mají neomezenou munici, tak vlastně je to hratelný velmi dobře. Pak když na to poklepnu, zase z toho mám myšku. Když na to poklepnu normálně prstem, ty vojáci jdou podle tahu a když teda mačkám to na té myši, na tom peru, střílím. Musíte s tím perem různě manévrovat ve vzduchu nad tou obrazovkou, takže vlastně žádný dotek to jakoby neinicializuje, jenom ten poklep té myšky. Už jsem ji dostal. Takže tohle jsem vám chtěl ukázat. Hrozně mě to baví.